Nanooptika, moderní vědecká disciplína, která začíná tam, kde končí možnosti konvenční mikroskopie. Metod, které se v nanooptice používá, je celá řada. My se nejvíc zabýváme sledováním rozptylu světla na extrémně malinkatých částečkách hmoty. Ideálně dalo by se říct až na jednotlivých molekulách, takže se snažíme rozložit hmotu na ty základní stavební kameny a pozorovat ji jednu molekulu po druhé. To, na co se zaměřujeme, je studování biologických soustav, studování v podstatě života. Snažíme se pochopit různé proteiny, například třeba jak fungují motorové proteiny, které vlastně nosí různé látky ve vašem těle, jako jsou cukry, protilátky proti nemocem a tak. A snažíme se i zkoumat například s těmito metodami, jak třeba účinkují různé nemoci. Mikroskopie dosáhla svých limitů před více než 100 lety, kdy lidé poznali, že není možné vidět nic menšího, než je vlnová délka světla. Přesto vývoj postupuje a postupně byla objevena celá řada nových technologií, které umožňují badatelům studovat strukturu buněk nebo vidět jednotlivé organely, které jsou daleko za rozlišovací schopností běžných mikroskopů. My tu molekulu jako takovou nevidíme, ale dokážeme vidět velmi malinkatou změnu signálu, která odpovídá tomu, že ta molekula něco udělá. Když se podíváte na obrázek, který měříme, tak je to v podstatě zašuměná plocha s nějakými malými modulacemi. V těchto malých modulacích dochází k bodové změně, takže vy nevidíte přímo v tom mikroskopu ten tvar té molekuly, ale vidíte na místě, kde ta molekula něco dělá, velmi slabý signál. A ten dokážeme my interpretovat a dokážeme zjistit, čemu to odpovídá. Dokážeme zjistit, že ta molekula se například někam navázala, s něčím interaguje, od někud někam se pohybuje. A že to vychází opravdu z toho, že je to akce té jedné jediné molekuly. Pracoviště doktora Piliarika využívá moderní fyzikální postupy, které přesahují hlavně do oblasti biochemie, biologie, molekulární biologie a biofyziky.